V sobotu 18. ledna se v Chotýčanech konal tradiční společenský ples. Společenský ples v Chotýčanech má tradici zhruba od roku 1996, kdy jsme zhruba tak založili ples obecní, společenský, aby jsme vlastně nahradili ty plesy, které byly v minulosti při vlastně dostavbě tohoto kulturního domu za socialismu. Ještě tady probíhalo spousta plesů, zahrádkářský, myslivecký a tak dále. Ty spolky už dneska nejsou to, co bývaly, a proto vlastně jsme začali se společenským plesem, který chceme udržovat ve starších tradicích, jako to bývalo dříve. I když mají Chotýčany jen něco málo přes 200 obyvatel, stále se zde něco děje. V průběhu roku máme několik standardních akcí. Když to vezmeme přes kulturní program, to znamená, že máme společenský ples, s tím začíná sezona, potom máme maškarní ples, který je vyhlášený v Chotýčanech, bývá tu přes 100 masek při sále, který je pro 210 účastníků, je to poměrně dost. Masky bývají velice vtipné, bývají velice nápadité a jsou originální. No, pak potom pokračujeme vlastně v obci sportovními akcemi pro děti. V průběhu celého roku taky probíhá besední klub, který nám zajišťuje náš pan kronikář, pan Toms, kde se dostáváme vlastně k různým tématům, ať už o přírodě, o společnosti, o historii obce a tak dále. Před maškarním bálem v týžden je tradiční masopustní průvod. Nechybí pouťová zábava s babouky, mikulášská besídka nebo předvánoční koncert, což samozřejmě vyžaduje organizaci. Je to všechno založeno na tom, že vlastně někteří lidé tomu věnují spoustu času a mají z toho radost, když vlastně vidí, že ty ostatní se baví. A to je vlastně velkou devízou naší obce, že prostě jsou tady ještě lidi, kteří nezáleží na čase a organizují to pro druhé. Takže byl bych rád, kdyby z těch mladších ročníků, protože my už jsme taky starší ročníky, tak aby z těch mladších ročníků se chytli společně do nějaké party, která by to tvořila do budoucna. V Chotýčanech je skupina babiček, které je obec vděčná nejen za organizaci mší svatých v kapličce svatého Václava na návsi.